věrností rytířskému životu a hrám holdovali. A proto cítíme ty, jejíž proslo zní na rtech všech, kteří spatřili korouhve na polích válečných nebo turnajových. Koruna, jež nám byla svěřena, však není vždy lehká. A dnešní den jsme povinovani býti na jednání ve zdech staroslavné Kadaně. Jsme myslí s vámi a k tomu vás nabádáme. Všem zrakům, jež se k vám upírají, předvěte své umění tak, jako by na vás císař hlížel a jak vám císařská a rytířská přísaha velí. Bojujte dle pravidel, jejichž heslem je čest, Vavřín vítězi.